Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u zpráv. Dnes máme 24. září 2021, pátek. A jak budou zprávy vypadat? Nejdříve si dáme úvodník, poté přejdeme na několik informací ze zahraničí i z domova a následně na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové. U nás v Kocourkově na vlastní oči jsme mohli sledovat, jakým způsobem sněmovna přistupuje k otázce demokracie. Hlačná havlojitka Olga Sommerová, která převzala poslanecký mandát po profláknutém násilníkovi Dominiku Ferim, mimochodem nejsledovanějším Čechem na Instagramu, nelenila, aby předvedla svůj přístup k demokracii použitím dvojího metru proti kritičce, praktik generálního ředitele ČT Petra Dvořáka Hany Lipovské a podala návrh na její odvolání z funkce radní ČT. Zajisté je vypovídající výrok, kdy Sommerová odmítala svobodné demokratické volby, protože se jich zúčastňují lidé, kteří by neměli mít právo volit. V uvozovkách Pravda a láska opět zvítězila a prosadila zlo a nenávist. Sněmovna dne 17.9.2021 odvolala Hanu Lipovskou z její funkce radní České televize. Jediná strana, která se postavila proti, bylo SPD. Na druhé straně Hana Lipovská díky politickým ambicím svým a Jany Bobošíkové zradila všechny, kteří věřili, že jí jde skutečně o objektivitu a vyváženost České televize, jaký ukládá zákon o ČT. Svým postojem nahrála pražské kavárně na smeč, včetně paní Sommerové. Pokud mluvila demokratka v uvozovkách Sommerová o střetu zájmů, měla mluvit o sobě, neboť právě ona a celá její rodina cucá po desetiletí z cecíku dojné krávy České televize. To je ten největší paradox, že lobbystka pro sebe a svou rodinu osočuje druhé ze střetu zájmu. Nedopustme, aby nově zvolené složení sněmovny bylo stejně zoufalé nebo i horší. Je to jenom na nás, jaký bude vývoj v České televizi. Nově zvolenou sněmovnu čeká spousta úkolů, včetně doplnění Rady České televize o nové členy. V první zprávě se podíváme na Sardinii. Policie na Sardinii ve čtvrtek večer zadržela bývalého katalánského premiéra Charlese Puigdemonta. Podle katalánského deníku La Vanguardia současného europoslance tak učinila na základě zatykače, který vydal španělský nejvyšší soud. Madrid ho viní ze vzpoury kvůli referendu o nezávislosti Katalánska v roce 2017. Politik by měl nyní stanout před italským soudem. Do ulic v Katalánsku i na Sardinii už vyšly stovky lidí, kteří žádají jeho propuštění. Puigdemont ocestoval na Sardinii, aby se zúčastnil folklorního festivalu a jednal s tamními politiky. Sardinie totiž patří k regionům, kde se část politiků snaží prosadit nezávislost na Itálii. Když přistál na letišti v Algheru, tak ho zadržela policie, uvedla v prohlášení Puigdemontova poslanecká kancelář. O dalším osudu katalánského politika nyní bude rozhodovat soud Sassari. Původní informace hovořily o tom, že se slyšení bude konat dnes dopoledne. Později Puigdemontovi obhájci uvedli, že by soud mohl jeho případ projednávat později, po případě v sobotu. Puigdemont je členem Evropského parlamentu, který ho ale zbavil poslanecké imunity. Proti tomuto rozhodnutí podal katalánský politik námitku k soudu, který o ní ještě nerozhodl. Katalánský politik žije trvale v Belgii, která ho dosud do Španělska nevydala. Tam ho státní zástupci chtějí soudit za uspořádání referenda o nezávislosti v říjnu právě roku 2017. V další zprávě se podíváme na problém dolu Turou. Spor o hnědouhelném dolu Turou by se podle polské strany
měl vyřešit při dvoustranných jednáních, neeskalovat na úrovni Evropské unie. Záležitost se musí rychle ukončit, řekl novinářům náměstek polského ministra zahraničí Paweł Jabloński. Zástupci obou zemí dnes jednají na ministerstvu životního prostředí v Praze. Podle Česka důl mimo jiné ohrožuje zásoby pitné vody v českých obcích. Soudní dvůr Evropské unie v pondělí uvalil na Polsko pokutu 500 000 eur denně, což je zhruba 12,7 milionu korun za neuposlechnutí předchozího soudního příkazu k přerušení těžby v dole Turou. Tak záleží na tom, jak se politici dohodnou. Rozhodně je to velmi nepříjemná záležitost, zvláště když si vezmeme, že Polsko má nad sebou Damoklův meč ve výši 12,7, to znamená 12 milionů 700 tisíc korun denně. A máme tady urovnání diplomatické krize mezi Francií a Velkou Británií. Britský premiér Boris Johnson dnes v telefonickém rozhovoru francouzskému prezidentovi Emmanuelu Macronovi navrhl obnovení spolupráce mezi oběma zeměmi po diplomatické krizi způsobené bezpečnostním paktem mezi Austrálií, Spojenými státy a Británií, oznámil to dnes Elizejský palác. Kvůli novému spojenectví AUKUS oznámenému 15. září. Austrálie totiž odstoupila od smlouvy na výrobu konvenčních ponorek v hodnotě 40 miliard dolarů, což je převedeno na koruny 867 miliard korun, které jí měla dodat francouzská firma Naval Group. To Francii nebývale rozlítilo a minulý týden si kvůli roztržce dokonce povolala ke konzultacím své velvyslance USA a v Austrálii. Ve Velké Británii zůstáváme. Británii totiž muselo dočasně přerušit provoz několik čerpacích stanic, protože jim došly pohonné hmoty. Ty na ně kvůli chybějícím řidičům nákladních aut nemá kdo dovést. V rafineriích je přitom benzínu i nafty dost. Ministr dopravy Grant Shapps dnes vyzval motoristy, aby se nesnažili natankovat si do zásoby. Informovala o tom veřejnoprávní BBC na svých internetových stránkách. Podíváme se do Norska, které ruší od soboty většinu restrikcí spojených s koronavirem. Norsko od sobotních 16.00 zruší většinu restrikcí spojených s pandemií COVID-19. Podle světových agentur to dnes oznámila končící premiérka Erna Solbergová. Koronavirová omezení ve skandinávské zemi platila 560 dní. Zrušeno bude například dosavadní pravidlo nejmenšího povoleného rozestupu 1 metru či omezení počtu účastníků společenských akcí či jiných shromáždění. Nošení roušek bude napříště pouze doporučené. Platnosti zůstává pouze nutnost uchýlit se do izolace pro pozitivně testované na koronavirus. Postupně budou rušeny také restrikce týkající se vstupu do země. Od soboty přestávají platit veškerá omezení pro lidi přijíždějící z Evropského hospodářského prostoru, Schengenského prostoru Británie a Švýcarska. Teď nadešel čas, teď se vrátíme k normálnímu způsobu života, citovala agentura DPA Solbergovou, jejíž vláda zrušila část opatření již v létě. Plnou normalizaci společenského života však několikrát odložila. V Norsku klesají přírůstky nakažených i hospitalizace pacientů s COVID-19. Podle premiérky přesto pandemie ještě není konec. Vyzvala všechny, kteří tak dosud neučinili, aby se nechali očkovat proti COVID-19. Podle zdravotnického úřadu FHI je plně naočkováno 84% dospělé populace. Co k tomu dodat? Česká vláda by si z toho měla vzít ponaučení a hlavně neměla by jednat v rozporu se soudními zrušeními restrikcí. A to je, myslím, vůbec nejdůležitější. Dodržovat zákony. My jsme přeci v právním státě. No ne, vládo. Dostali jsme se do části, ve které na nás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 23.9.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. V případu atentátu na prvního asistenta prezidenta Ukrajiny se objevila maďarská stopa, střílelo se maďarskou municí. Průmyslová výroba čínské provincie
Hainan vzrostla od počátku roku o 11,3%. Záchranáři objevili trosky letadla AN-26 zmizelého u Chabarovska. Na palubě letounu se nacházelo 6 osob, jejich osud ještě dnes ráno nebyl znám. Zelenský se zamotal do vlastních výroků při projevu v OSN, když se snažil citovat ruského prezidenta, popletl chronologii událostí. Čína poukázala na negativní vliv dědictví kolonialismu na lidská práva. Čína na 48. zasedání Rady pro lidská práva OSN vystupovala jménem více než 20 zemí s podobnými názory. Ukrajina hodlá od USA dostat miliardu dolarů, přiznal to ukrajinský ministr zahraničí Dmitrij Kuleba. V USA se vyslovili pro zpřísnění sankcí proti ruskému státnímu dluhu. Američané nebudou moci nakupovat a prodávat ruský státní dluh nejen na primárním, ale ani na sekundárním trhu. Pákistánu havarovalo letadlo vojenského letectva, pilot zahynul. Zelenský se setkal v New Yorku s Borisem Johnsonem, projednali posílení spolupráce ve sférách obchodu, obrany, financí a energetiky. Britský premiér pod dojmem investic do větrné energetiky uvažoval o změně křestního jména podle boha větru. Místo Boris měl být Boreas. V republice Tuva našli zraněného bývalého ministra zemědělství a mrtvé tělo jeho ženy. Ruské ministerstvo spravedlnosti plánuje vytvoření oddělených věznic pro kriminální autority za účelem eliminace jejich vlivu na další vězněné osoby a na pracovníky věznice. Alžírsko dostalo ruské protiraketové komplexy S-400 Triumph. Američtí školáci ve státě Missouri sepsali oficiální žádost, tedy petici o vrácení otrokářství. V Krásnojarském kraji naštvaný muž zaútočil pánví na bankomat a poškodil ho, nedařilo se mu totiž vložit peníze na účet. Ruské delegaci v Pace zakázali volný pohyb po Štrasburku kvůli tomu, že Evropská unie dosud neuznává vakcinaci Sputnikem V. Agentura VCIOM zjistila, kolik času Rusové tráví na sociálních sítích. 29% Rusů na sociálních sítích a chatech tráví více než 3 hodiny denně. Polský prezident si spletl Trumpa s Bidenem ve svém projevu, v němž kritizoval problémy administrativy Bílého domu. Z první pětky kandidátky jednotného Ruska se do státní dumy dostane jen dětská ombudsmanka Anna Kuzněcová. Polsko rozmístí na hranicích pro ochranu před Ruskem v uvozovkách nejlepší tanky na světě Abrams. Všichni členové posádky havarovaného AN-26 zahynuli, na palubě se nacházelo 6 osob. Archeologové objevili důkazy, že Římané pořádali gladiátorské zápasy i mezi ženami. Ženy dokonce někdy bojovaly i s divokými zvířaty. Ruská federální antimonopolní služba přikázala řetězcům Magnit, vlastník je Tander, a Piatoročka, vlastník Agrotorg, snížit ceny potravin v moskevské oblasti. Dmitrij Peskov oznámil jedinou podmínku pro setkání ruského prezidenta s jakýmkoliv prezidentem Ukrajiny. Musí být jasné, o čem se má jednat. Anatolij Čubajs informoval o snížení cen solární a větrné energie v Rusku. Podřadná show. Tymošenková zhodnotila nový ukrajinský zákon o oligarších. V OSN kritizovali sankce Rady pro bezpečnost a obranu Ukrajiny proti ukrajinským médiím. Šéfka mise OSN pro lidská práva Matilda Bogner prohlásila, že organizace je znepokojena sankcemi Rady
proti ukrajinským médiím, které uvalil svými výnosy ukrajinský prezident Vladimír Zelenský. Po střelbě v Permu budou v Rusku zpřísněny zákony o držení a použití zbraní. Obrysy možných omezení už byly načrtnuty. Nejvyšší rada Ukrajiny potvrdila zákon o oligarších. Parlament Ukrajiny v druhém čtení schválil zákon zavazující oligarchy, aby se registrovali a nevměšovali se do politiky. Roskosmos zahájil přípravy na vysazení člověka na měsíc. GAM-COVID-VAC-M. Ruské ministerstvo zdravotnictví dostalo dokumenty pro registraci vakcíny pro mladistvé. USA budou stavět v Polsku jaderné reaktory. Polská společnost KGHM, Polska Miec a americká společnost Nuscal Power LLC uzavřeli dohodu o projektování a výstavbě jaderných reaktorů malého výkonu v Polsku. Matka jedné z obětí katastrofy MH17 vyčítá Ukrajině a Evropské unii neuzavření nebe nad Donbasem v době válečných událostí. Soud v Nizozemsku obnovil slyšení v případu katastrofy malajského Boeingu. Soud povolil vystoupení více než 90 příbuzných obětí. Kyjevský režim předal Doněcké lidové republice ostatky člověka považovaného za nezvěstného. Ombudsmanka Doněcké lidové republiky poznamenala, že zástupci Ukrajiny se pokoušeli ostatky místo prostého předání za něco vyhandlovat. Neochota prezidenta Turecka uznat spojení Krymu a Ruska je spojená se snahou zalíbit se Spojeným státům, píše turecký list Cumhuriyet. Aby napravil své prohlášení o Krymu v OSN, prohlásil Erdogan, že Turecko neodmítne dohodu o S-400. Zástupce stálého představitele při OSN oznámil zrychlování oteplování klimatu v Ruské federaci. Proces probíhá v Rusku 2,5× rychleji, než činí světový průměr. Vyacheslav Volodin komentoval situaci s ruskou delegací v PACE. Rusko by se nemělo účastnit zasedání PACE. Porušování práv delegace za Rusko, to je porušení práv všech občanů země, prohlásil předseda státní dumy. Evropská komise podala novou žalobu proti Rusku v souvislosti s porušením evropského práva, kterého se podle informací Evropské komise Varšava dopustila vůči polskému mediálnímu regulátoru. Talibánu zveřejnili podmínky pro jmenování nových velvyslanců Afghánistánu. Talibán jmenuje velvyslance v těch zemích, které oficiálně vyhlásí uznání nové moci v Afghánistánu. Zelenský absolvoval setkání v OSN pod cizí vlajkou z neznámých důvodů. Absolvoval ukrajinský prezident v OSN setkání pod vlajkou nikoli Ukrajiny, nýbrž Maledivské republiky. Kancelář generálního tajemníka OSN informovala o zcela chybějícím pokroku v otázce představitele Talibů v OSN. Otázka dosud není vyřešena. V Číně připouštějí, že koronavirus se mohl objevit už v září 2019 v USA. USA poprvé otestují novou mezikontinentální raketu GBSD v roce 2023. Společnost Apple spatřuje v plánech EU standardizovat nabíjející porty pro všechny přístroje ekologickou hrozbu. Evropská komise dnes prohlásila, že zavede jednotný standard pro nabíjecí porty a kabely pro všechny typy zařízení a zaváže výrobce, aby je dodržovali. Apple se tyto plány nezamlouvají. Ruská generální prokuratura potvrdila obvinění v případu teroristického činu v metru ve stanici Ljubljanka a Park kultury z roku 2010, při kterém zahynulo 39 lidí. Borrell a Lavrov projednali budování stabilnějších a předvídatelnějších vztahů mezi Evropskou unií a Ruskem.
Na Kamčatce se přestal ozývat vrtulník KA-27, probíhají vyhledávací akce. Ruský psychiatr informoval o nebezpečnosti online her. Je to nebezpečná zábava, která může vést ke zdravotním problémům. Syrský ministr zahraničí označil Asadovu návštěvu v Moskvě, bylo to 13. září, za velmi úspěšnou. Maria Zacharová odpověděla na verzi Kyjeva o ruské stopě v atentátu na Šefira. Kyjev by si měl vzpomenout na provokaci s novinářem Babčenkem, který předstíral svou smrt, než začne mlít něco o ruské stopě v případu prvního asistenta prezidenta Ukrajiny Sergeje Šefira. Erdogan informoval o nepříliš dobrém začátku spolupráce s Bidenem. Rusko je světový premiant ve sběru mochomůrek červených. Tolik mochomůrek jako v Rusku se už nikde na světě nezbírá. Rusko je i světovou jedničkou ve zpracování těchto hub pro lékařské a terapeutické účely. Zelenského manželka vystoupila na festivalu ke stému jubileu Čínské komunistické strany. Šéf Naftogazu Jurij Vitrenko: Kreml vydírá Evropu deficitem plynu. Ruská armáda v zóně bojů Daraa. 5500 ozbrojenců reagovalo na výzvu syrské armády smířit se s vládou. Boje v jižním regionu ustaly. Špatně vychovaný a nedostatečně vzdělaný, Zacharová zhodnotila Zelenského vystoupení v OSN, ve kterém organizaci přirovnal k superhrdinovi v důchodu, který zapomněl, co všechno mohl udělat. Ruské ministerstvo zahraničí komentovalo údajné setkání Lavrova s Blinkenem. Šlo o pouhý zdvořilostní pozdrav, k žádným jednáním nedošlo. Američtí novináři zveřejnili článek o mnohaleté diplomatické zkušenosti ruského ministra zahraničí. Jeho osoba vyvolává respekt navzdory tomu, že západním zemím překazil mnoho jejich plánů. Plyn může zdražit až na $3000 za 1000 kubických metrů, informuje o tom skupina analytiků Citiki Group. Ukrajina připravila plán pro případ zhroucení tranzitu plynu. Fantazírují i o dodávkách vodíku do Evropy. Šéf vyšetřovacího výboru pro Permský kraj byl nalezen mrtev. Ve společnosti Moderna informovali, kdyby mohla skončit pandemie koronaviru. Nyní se testují varianty optimalizované pro kmen Delta. Pandemie může skončit už za rok, protože růst výroby vakcín pokryje všechny globální dodávky. Řecký politik Notis Marias označil Turecko za avantgardu protiruských sil v NATO. Ela Panfilova tvrdě odpověděla na kritiku voleb v Rusku. Srovnala je s kanadskými a konstatovala, že v Kanadě jsou volby daleko méně transparentní. Ukrajina oznámila projekt vodíkového koridoru do Německa. Ten je prý možné vytvořit na základě přeprofilování stávající plynovodní infrastruktury. Bývalý prezident Kyrgyzije Aksar Akajev prohlásil, že Sovětský svaz bylo možné zachránit. Bývalý politik komentuje bouřlivé události ze srpna až prosince 1991. V Německu obvinili Rusko z umělého udržování dodávek plynu do Evropy. Prý se tím snaží urychlit vydání povolení pro Severní proud 2. Za jediný den 820 lidí v Rusku byl evidován opět rekordní počet zemřelých s koronavirem. Pro srovnání, v České republice by tomu odpovídalo 60 zemřelých denně. Podmínečně odsouzený americký podnikatel oznámil, že nadále hodlá investovat v Rusku. Poslanec ukrajinské nejvyšší rady Oleg Vološin se vyjádřil ke vztahu tureckého prezidenta Erdogana k Ukrajině. On si nás vůbec neváží, jen nás využívá. Prezidentka Moldávie Maja Sandu požaduje plné stažení ruských vojáků z Podněstří.
USA chtějí donutit Rusko, aby si vážilo Ukrajiny. Do kongresu byl zaslán návrh rezoluce, ve které se hovoří o zlovolné činnosti Moskvy vůči Kyjevu. Ukrajinský soud vynesl rozsudek nad tankistou Doněcké lidové republiky. Obyvatel Krasnoarmejska dostal 9 let odnětí svobody za účast v bojích na straně Doněcké lidové republiky. To měl štěstí, že nebyl v České republice, tady by dostal 20. Řekněte mu třeba, že jsem na chatě. Merkelová odmítla Bidenův první telefonát po jeho zvolení. Ironie spočívá také v tom, že ze všech zahraničních hlav států jako první volal právě Merkelové. Na hranicích s Krymem byl zadržen účastník ruského jara, informuje o tom ukrajinská pohraniční služba. Podle toho, co politici v Bruselu se dozvěděli o zřízení spolku AUKUS, to vypadá, že iniciativa vzešla od Velké Británie. Letectvo a jednotky zvláštního nasazení USA, zatímco se politici předhánějí velhaní o míru, generálové se chystají na válku s Ruskem. Plynový parazit Zelensky se chystá konzultovat s Evropou ohledně Severního proudu 2. Všechno, co z Kyjeva vychází, je hysterie ve stylu oni nás i s celou Evropou ovládnou svým potrubím. Účastníci televizní reality show vandalsky zničili objekt kulturního dědictví federálního významu nedaleko Moskvy. Jedná se o událost Bykovo v moskevské oblasti. Televizní show Pacanky účastníci zničili historické interiéry paláce a lidé jsou z toho šokováni. Kyjev požaduje od OSN, aby vysvětlila, proč se neúčastnila Krymské platformy. V USA chystají nové sankce proti desítkám Rusů, včetně Michaila Mišustina. Zasáhne to i Romana Abramoviče, šéfa Rozněvti a Gazpromu. Polsko zrušili rezoluci anti-LGBT kvůli evropským penězům. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát? Protože je pátek, tak vám přejeme rovněž pěkně prožitý víkend a těšíme se brzy naslyšenou.